jsem přijel dřív, tak jsem to tady celé slyšel, co tady jste říkali, takže... No, tak takže jsem celou tu vašu talk show viděl a jsem z toho docela unavený. Věřte mi, my z vás jsme taky už trošku znavení. Nicméně, já jsem jenom prostředníček tady mezi vámi dvěma. Takže to si můžete vyříkat. Ale to, tak já jsem přišel v dobrém úmyslu za paní Karolinkou, aby se... Kristýna Andrej. Za paní Klárkou, aby se k nám... Andrej, Kristýna. No, tak to není důležité, tak já... Jak pro koho ona se tak jmenuje? My si všech našich členů vážíme, i bývalých, a jsem přišel přesvědčit, aby se vrátila zpátky do ANO. Podívejte se, pane Babiši, tak vy jste z nějakého důvodu si zavolal paní Kristýnu Zelienkovou do pošty. Ale tak já jsem to myslel dobře, ale tak nechce se vrátit, má už Kalouska, tak ať si zůstane s Kalouskem, volí si ho nebo co? Ale co vy furt máte proti Kalouskovi? Ale já proti němu nic nemám. Tady, teď. Dobře, tak mohli bychom se probrat teda to, jestli vy dva dokážete, vy se a zřejmě paní Zelienková teda vracet zpátky nebudete do hnutí ANO. No, já se ale prosím vás, nechte mě domluvit. Já se nemůžu vrátit. Já jsem slyšel vzadu, jak jste říkala, že já jsem neatraktivní. A teď to není pravda, podívejte se. Já jsem se na nic neptal. No to nevadí, stejně nebudu, jo, protože to je celý to kampaň, co vy tady vedete tady s pánem, co mi 15 let dělá chytrý, že sežral moudrost světa. Vypadá na 13, to si ze mě děláte legraci. Ne, vůbec ne. Pojďme to nějak rozumně uzavřít, než vy vybuchnete jako Hiroshima. Ale já neodejdu, vy mě odsaď... Já no. Tak jdeme mý, ne? Ne, to... Podívejte, Andy mu říkají. Jemu se říkají Andy, když to je blbý, tak já bych se chtěl zeptat, jestli jste ochotní se shodnout na tom, že budete přáteli. Nemusíte to být skuteční, můžete zůstat jenom facebookový přátel. Nebo na Twitteru. No já si myslím, že mám určitě víc lajků, ale můžem klidně.